Je pro tebe jako pro fanouška Sparty mnohem přijatelnější, že to nakonec skončilo v úzovkách jenom 3-1, když to mohlo být vlastně 4-0? Samozřejmě. Nejlepší bylo, kdyby to bylo jako 3-0 jako pro nás, nebo 4. No tak a to ale včera nemohlo jako být. Bohužel kosmeticky je lepší samozřejmě, to si nemusíme říkat, že jo. 1 lepší než 4-0. Nicméně my se nebudeme bavit o tom, že o Celticu, jak jsme vyhráli 4-1. Pojďme se bavit o Celticu. Nechtěl jsem, tam, ale... Mně se tam líbil ten jako moment takového, jak vlastně se najednou viděl, že ta kabina, že ty hráči jsou jako spolu, že jsme dali, myslím, ten první gól a najednou, že to se dá, že na půlce soupeře většinou, a najednou vidím třeba za 2 vteřiny, že tam byl ten brankář a Vojmila se tam jel jako s nima, ten náš brankář. Florinica. A říkám si, to je borec. A tam jsem najednou viděl, že to funguje. A pak jsem si ještě pozor, to jsem si napsal, to mi, když tam najdete tady, než to skončí. V 52. minutě, myslím, že to byla, počkej, tady, 52. minuta, 15. sekunda, oni měli nějakou šanci, brankář to chytil náš a někdo ho tam pohladil. A to si říkám, Hergot, to se mi líbí. A to je dobrý, jo? To je super, takový přišel skvělý, ne? A ne žádný, jo, pojď, takový to krásný. Jako po hlavě? Ne, asi kde, jo, asi jinde. Já nevím. Ano, po hlavě, jo? Po hlavě toho našeho brankáře. A ty ses rozněžnil. Úplně mě to dostalo. Říkal, ty jo, vidíš to? Filipe, co v hokeji, nějaký pohlazení, jako funguje to taky, nebo? No, tak to právě, to jsem trošku konsternovaný, když slyším, že se líbí fanouškům, když Spartani se... Něžným fanouškům se to líbí. Ano. Ještě to musí být každý po hlavě, že? Nějaký blázen, který stříká adrenalín a testosteron. Prostě jsme i my něžní chlapci. Já jsem taky něžný chlapec, ale hladíme se velmi málo s klukama v kabině. Takže se hladíte? Ale tak jenom jsem tam. Jsem tam, kde jako tam přesně? No, po hlavě.